Zdravím konečně u další části našeho Let's Play na GTA 4. Měli jsme tady ze začátku, ještě než tady skočíme k Brucemu, jak chci říct, že máme misi něco, máme nějakou misi od Mallory dole zpátky v té čtvrti, kde teďko my bydlíme, ale já jsem si řekl, ale na to kašleme, nejdřív tady zajdeme za naším koňohlavem Brucem. A taky v minulé části samozřejmě jsem se ptal, tam byla důležitá diskuze, jestli mám nebo nemám přeskakovat cutscény. Čekal jsem, že to bude nějak takový jakože drtivý, ale nakonec to bylo v komentářích. Nepřeskakuj, přeskakuj, nepřeskakuj, přeskakuj. A já jsem to jenom četl a to mě poser. Prostě skoro 50 na 50, bylo to fakt hodně vyrovnaný, tak jsem si říkal doháje, no nic no. Takže pravděpodobně, takže jsem se rozhodl, že teda... Roman! Ne, tentokrát ne, naser si bratránku. Tak, tentokrát jsem se rozhodl, že ty cutscény nebudu přeskakovat, protože těm, co chtěli, abych je přeskakoval, to nebude vadit, a těm, co nechtěli, ty budou taky spokojení, takže... Takhle jsem se rozhodl, myslím, že tomu nikomu níže, nikomu neublížíme. Když tak pokud je nebudete chtít vědět, tak si můžete kdykoliv přehrávači přeskočit samozřejmě. A ještě v předchozí části byl velice zajímavý challenge, že někdo napsal, že tenhle díl bych měl udělat úplně bez sprostých slov. Tak já jsem si řekl, tyjo, to je fakt dobrý nápad, protože to by bylo hodně zajímavý, takže to teďko uděláme a tenhle ten díl pojedu úplně bez jakýchkoliv vulgarismů a všechno, to bude hodně zajímavé. A ne, jebat to do ucha. Pojedeme jako normálně. Teď mi došlo, že tuhle cutscénu už jsme viděli, protože já jsem minule vlastně neudělal ten úkol s tou internetovou kavárnou. Sakra, už se mi to všechno zase vybavuje zpátky v mých mozkových motorech, rotorech, všechno, nějak tak všechno tam je. Spolu taky s koktavým extra. Nějakým defektem. No nic. Takže zpátky do tamtý internetové kavárny, kde jsme byli předtím. Založíme si... Ne, vlastně už máme založený profil Nikův na stránkách Mokré bradavky, mokremužskébradavky.com, nebo tak nějak to bylo. Myslím, že to byly ty stránky. Možná trošku míň. No, možná ne tolik, řekneme, obscéní, ale to je jedno, myslím, že tak nějak to bylo. Nebo to jsou jenom stránky, které navštěvuju já? Je to možný. Ono se to nějak tak prolíná. A paráda, jo už jsem se lek, že... OK. Tak. All right, man. I'm at the internet cafe. What now? The website is love me. Go to it, bro. The guy you want to date with is using French Tom as his screen name. You're an animal, man. Eat him alive, okay? To je hovadina. No nic, takže už víme, na jaký stránky máme jít. Ještě bych chtěl říct, že se pokusím, aby po mně během Let's Playu nešly moc fízlové, protože, jak jsem říkal, tak ono to zdržuje, není to ani za stolik extra zábavný, pokud to jako přímo se v tom nevyžíváte. O, paráda, takže už to tady máme. True love. Jsem poctivý upřímný chlap, který hledá ženu. Pouze ženu. Ha! Oscar Wilde, jo? Není to náhodou. No to je jedno, okej. Okay. Tak, co tu máme? Oscar Wilde. Nope. Sweet Bellic, ještě jednou bych si mohl projet svůj profil, ale to už jsme dělali předtím, takže na to kašleme. Kde ho máme? French Tom, kde byl? A tady je. A bam, dates. Tak, OK. Jo, teď se už můžeme ohlásit a budeme jenom čekat, dokud nám nenapíše nějaký roztomilý. Jo, jasně. Počkej, nějakou dobu čekej, jasně. Jak to a teď jako mám udělat v rámci té mise? Jo, OK. Takže tu máme prozatím jakoby tuhle část splněnou a potom, až nám odepíše, počkat! My jsme se chtěli podívat, jestli nám náhodou, to jste mi hodně psali do předchozí části, jestli nám neodepsala ta ruská krasotinka. Tak, počkat, A kde ono to bylo? To bylo přímo na Love Meetu, že jo? A měli jsme jí tady, ne, měl bych to mít ve svých zprávách, že jo? Velké peníze, počkej. Hosan, jak se vede? Co to, kurva? Rozhodl se zůstat v Liberty City, jak se má tvůj bratránek? Tak jo, myslím, že bychom mu mohli odepsat. Sakra. To je blbost, já jsem chtěl napsat svoji vlastní zprávu. No nic, tak dobře. Brucey. Nezájem. Na tomu napíšeme, ať jde do hajzlu. Tak. Roman. Sakra. Další Roman. Poslouchej, bratranče, zavolej Michel. No jo, to už jsme dlouho nedělali, ale taky už je to trošku repetitivní, takže nasrat. Tak, Teresa Thomas. Kočka, chlap, prášky, pleť, kitky, penis, erekce. To zní jako dobrý,
prášky, co to je? Oh, nice. To je nějaká super mexická Viagra. No jo, ty vole, to je něco. Černá pilulka, to zní hodně. 36 doláčů za kapsly, můžu to někde objednat? No, nemůžu si potom už odvolat po tomhle z tom nákupu. Liposukce, co je tady dál? Tlumiče, co to je? To jsou jako tlumiče bolesti nebo tlumiče na můj penis nebo něco takového? Velké peníze, vydělávejte velké peníze bez. Byl jste vybrán do tohoto programu, IT je jednoduché. Nope, nezájem, to je určitě spam. Nikdy nemůžete vydělávat. Počkat, co to je, co to je? Chybíš mi? What the hell, man? Exotická zásilka. Negativní odpověď od From Russia Without Love. Pro mě jsi příliš mladý a vysoký. Ne! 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 Ona byla dokonalá. Ona byla dokonalá. Jak mě mohla odmítnout? Počkat, co tu máme, milý kabelik. Chybíš mi? Ano, jo, samozřejmě, to bude pravděpodobně. Jo, to je matka, aha, ok, samozřejmě. Tak, dobře, tady to prskneme, nějakou srdcerybnou odpověď, tak, bingo. Ale jak by tohle mohlo? No ne, tak to v tom případě jdeme si nabalit někoho novýho, bing. Tak, jo. Takže, kde jí máme? From Russia Without Love, ta bohužel s náma teda nepůjde. Tohle se mi nelíbí, co tu máme? Pouze 3 kočičí roky? What the fuck, man? Tak, 19. Looking good. Zkusíme tady to. To vypadá docela zajímavé. Cok, štíhla, jop. Náborová pracovnice, to mě ani nezajímá. Tak, rychlá auta, skvělé bary, nejlepší restaurace a skvělého muže. To mě poser, to je nějaká idealistka tohle. Cokoliv levného. Já ne. Lidi, kteří nerespektují ženy. Myslím, že tahle žena nebude pro mě. Muže, který si nemyslí, že by se ženám měli kopat dárky a uspokojovat je. To mě poser. Tohle to bude výzva, protože tohle vypadá na pěkně nafrněnou pindu. No nic, ale každopádně to bude ovšem zajímavé. Tak jo, tu zkusíme, zjistíme, co z toho bude. Pryč, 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 pryč. Aha, ono to leze jenom zpátky. Jak si dole. Jo, ok, dobrý, tolik jsem zase nepotřeboval. No nic, tak teda tolik k internetové kavárně. Možná bychom mohli zkusit zajít za Michelle, ale jak jsem říkal, mě už ta holka jaksi nebaví, musíme hledat nějaké nové těžší kousky, protože tady v moři je spousta ryb. A potom whale ryb, jsou ty, který mají v profilu nehubený, ale tlustoprdelní. Tak, každopádně problém je v tom, že teďko další mise je až zase zpátky v naší nový čtvrtí, kde s Romanem bydlíme, takže by to chtělo taxík. Doufám, že, a hele, tenhle taxík by mě mohl vzít, kdyby neměl pasažéra. To je ten problém, to nesnáším na taxících. Hej, já ho přeplatím. No tak ne, no, tak asi v Liberty City se na tohle to nehraje, ale třeba v New Yorku, tam se vsadím, myslím, že normálně, kdybych vytáhnul větší bankovky, tak ji určitě bez slitování vykopne. Přece jenom je to jeho práce, musí se tím živit. Kdo nabídne víc, ten prostě, a další taxík, možná mám štěstí. A to není taxík. Takže já si teď budu muset najít odvoz teda, než se dostanu k nějaký nový ženštině, kterou mi chce představit ta Mallory, protože bych pro ní brali, měla by ona pro mě nějakou práci, což mě přirozeně zajímá, protože musím splácet ještě furt další nesmyslný dluhy, který už ani nevím u koho všeho mám, teda spíš Roman, tak neříkej mi, že máš pasažera, prosím. Tak, já mám totiž tady pistoli a myslím, že ta by se ti nelíbila. Oh yeah, dobrý. Tak, pojď. Nice. No nic, tak, jenom to už hodíme. Potřebujeme do Ečka. Tady. Nice. Tak, tohle to samozřejmě přiskočíme. Za příplatek, to je mi jedno. Nechali jsme tam svůj čopr, ale kašlat na čopr. Jenom 15 doláčů, nice. Počkej, kam jsme to zajeli? Tohle není Ečko. What the hell, man? Proč jsem zajel do restaurace? Ne, tak to počkej. To ne teda. No, kam mě to dovezl? Já jsem chtěl, no za Elizabetou. To je ono. To je vůl. Tak doufám, že tentokrát už toto hovado pitomí trefí. Jen co vystoupím, tak toho sráče zastřelím a získám zpátky svoje peníze, protože mě tady teďko pěkně prosral tím, že mě dovezl někam. A, to už je to správně. Tak. Tak, teď jdeš ven, chlapče. No pojď sem. Pojď. No pojď. Tak, ty hajzle jeden. Tak, co tu máme? No, já jsem nechtěl ten taxík zrovna, já jsem chtěl jeho hlavu. Baseballová pálka? Jo, to bude stačit. Proč tady střílet, že jo? Ještě bychom upozorňovali zbytečně. Tak, dobrý. Tím pádem, co jsme měli zadarmo tuhle jízdu? Takhle to budu dělat pořád.
OK, teď se nemusíme dostat sem. Bude to tady někde? Jo, dobrý, je to tady projít. Když jsem ještě nikdy nebyl, tak zjistíme, co je tohle za osůbku. Jestli to vůbec bude někdo normální, jestli se něco takového dá. A sakra. Oh, hey, ¿cómo estás? Hey, wait, espera. Jorge, he's with me. Liz, this is Nico, Roman's cousin. And Nico, this is Elisabetta. Hey. She's an old friend. She'll get you some work. Okay, thank you, Mom. So, tough guy, you know about this business? I know about protection. What do you need? I need someone no one knows to oversee a deal I'm not sure about. Easy. I think it'll be a bit more taxing than hanging with Manny on the streets. Not so. For one, I won't have to listen to him talk. True! Hey, Nico, this is Patrick. Paki McCreary. All right. Hey. So, Paki is shopping. But I've never trusted the people he's buying off, and I can't, in good consciousness, help him unless he's got some extra insurance. You. And that's why you're the best, darling? Ah, maybe. All right, tough guy, let's do this. Sure. See you later, Nico. Goodbye. And will you call Michelle again? She really likes you. Yeah, yeah. Buena suerte. So, he seems okay. Oh, he's totally cool. Yeah, he's like family. Where are we going? I got this meeting over on Joylet Street. There's a rifle up on the roof of the place next door. You need to go up there, make sure nothing goes wrong. You'll see me and my boys show up in a bit. You're my guardian angel. You don't trust these guys you're doing the deal with. How come you trust me? You got a good look about you. And I'm lucky with my gut feelings. Jedna otázka. Proč se sakra všichni starají o to, abych zavolal Michelle? Mně přijde jako kdyby těm lidem záleželo na tom mrdu víc než mě. To je trošku docela divný. Oh, špekoune, chceš si nechat hlavu? Co to dělá? On chce ujet? Jako tady? Já myslím, že ne. Tak, paráda, dobrý. Nemusel jsem ho zacouvat, já ho potřebuju tak, jak je, ale... Dobře, no, oceňuju tvůj biznis, teď tady budu muset takhle složitě nalejzat. Zmrde, to jsem si nezasloužil, skočíme tam tudy. No je. Takže. Budeme někoho krýt sniperkou, jo? Tomu říkám pořádná ochrana, myslím si, že tyhle ty prácečky se mi budou líbit. To je úplný hitman v podstatě. Tak jo, snad jenom teda budu trefovat ty správný melounový hlavičky. Takže, kde ono to je? Tamhle na střeše, nebo kde přesně? A jo, tamhle na střeše, tak to máme docela slušnou výškovou převahu. Co je to tady dole? Aha, dobrý, jenom nějaký homelessák, já jsem si říkal. Tak. Pa, bytová inspekce, oblečení pánové a nahé dámy, prosím na chodbu, budeme je zde potřebovat. No nic, tak jo, až na střechu, že jo, OK, schody, není žádný problém, vůbec žádný problém, ty kráso, další homelessáci, jejich tady opravdu hodně, koukám. Tak, kolik to má sakra pater, to zvenčí nevypadalo. Dobrý, už jsem si říkal. Oh yeah! Tak, dostaň se na vyhlídku. To je přesně... OK, už jsem si říkal, že bych tady lezl. Tak jo. Dohlížej na setkání. Jo. OK, takže ty, co tam stojí, to jsou pravděpodobně ty, kteří budou plánovat nějaký zmrdoviny. OK. Jo. Tak vyzkoušíme si, jaký máme zaměřovač. Jo. Když se skrčíš, přesnost odstřelovačky se zvýší. No, tak to je bez Weinsteine. To jsem potřeba vědět. Tak, trošku to zazoomujeme. Blbý je, že to musím držet, to pravý tlačítko. A ještě zároveň k tomu musím scrollovat, takže jakoby na kolečku, abych přibližoval. Což je docela nepraktický. A vypadá to, že tady ten už se steká. Tamhle ty dva další. A je to tady. Tak jo, tak jdeme na to. První. Wow, tahle sniperka je docela rychlá, to se mi líbí. Na jednu ránu likvidace. Tohle to bude úplně... Lol, třešnička na dortu. Oh, hej. Peký má problémy? Pravděpodobně už ne. Tamhle, oh no jo. Zase, že další kluci slyšeli o problémech jejich kumpánů. Ha, co to dělá? Tam Bruce Lee? Ne,
Není to Bruce Lee. Tak, dobrý. Dobrý. Možná chtěl utíct, no. Tak, OK. Jsou už všichni. Aha, to jsou Poldové. Ty bych asi neměl střílet, ale oni střílejí po mých klientech, takže... No tak. A dobrý, no, takže po Poldech jsem neměl střílet, protože teď dostanu akorát hledanost. No, jak jsem říkal. Je to jejich problém. Tak, teď ale je to i můj problém, když jsem zastřelil Fízla, že? Zaplaceno jsem dostal, teď ještě abych taky vysvobodil svůj vlastní život. Říkal jsem, že se nebudu zaplítat s chlupatejma a podívejte se, kde jsem, první mise a... No, okej, no, co se dá dělat? Tak jo, jenom 3 hvězdičky, to není žádný problém, žádný stres. Já byl jsem tady jenom na inspekci bytů, nic víc, nic míň. Jenom si prohlídnout pár... O, ty krávo! Tak to teda ne. Tohle jste špatný. Ještě, že tam nechali auto. Co mi bude hodit? Strážníku, ty teda umíte sprintovat. Pojď, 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 pojď. Nastupuj. Co dělá? Vidíte to auto otevřený. Tak teď jsem absolutně nepochopil, co sakra dělal. Tam jsou otevřený dveře. A on bere za neviditelnou kliku? Niko, už ty drogy neber. Vážně, tohle to bylo hodně halucinogenní. No nic, tak aspoň, že mě nesebrali Fízlo, že mě rovnou zastřelili, protože to mi jenom vezme peníze, které jsem si právě vydělal. Ale naštěstí mi zůstanou zbraně, včetně snajperky. Do které sice nemám náboje, ale... Je to fešné, že máme něco takového. No, každopádně, tak to bychom měli tohle a vypadá to, že... A, taxík! Pojď, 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 tebe ještě chytnu, ty zmrde. Doufám, že nemáš pasažéra. No to si snad děláš srandu. To je jedno, já tam stejně nastoupím. Tak jo. Pěkný. Nový pasažér, takže budu se chovat. To je pěkný, já je fakt můžu vykopnout. Jej! Výborně, funguje to tady jako v New Yorku, krása. Takže jedeme zase zpátky k Elizabetě. Jop, další mise. Dostali jsme zase nějaký zprávy, ještě nám někdo volal a já jak většinou entru ty mise nebo něco, tak mě to... Tak jsem to omylem pověsil, no. Tyhle jsou telefonáty, je to hrůza. Bezva, přečteme si zprávičku. Tentokrát necháme taxikaře. Zase Roman! Nasrat. Teď jsem jenom hodil rukama, protože mě nezajímá. Niko, už ti tvůj přítel odpověděl, zkontroluj si e-maily. Rom. Vážně Rom. Proč prostě ne Roman? To není zase tak dlouhý, proč Rom? To je takový vůl. To je vůl. To je prostě vůl. No každopádně na e-maily seru a jdeme na další misi, protože nevím, kde je další. Nevím, jestli je někde tady kavárna, protože já zatím znám jenom tuhle kavárnu, což je jakože opravdu problém docela. Takže ne, nezájem, pokračujeme tady. Co jsem to právě sakra viděl? Paráda. Takže místo toho, abych mohl normálně pracovat sám, jak jsem většinou zvyklej, tak jsem dostal kohosi nějakého playboye, což pravděpodobně určitě bude reflekovat jeho zkušenosti se zbraněma a vůbec takhle, takže to jsem vážně... Ty bastardes! Tak tohle ne, ale... Oh, tyjo, playboy se mi líbí. Playboy ví, do koho má střílet. Jakmile sejme někdo jeho pána, tak mu to hnedka vytmaví. Tak OK, to se mi líbí. Myslím, že možná jsem teda playboye předčasně odsoudil, protože tohle vypadá dobře. Tak. Ne. Někdo takový si nezaslouží tohle auto. OK.
Takže kam jedeme? I started small like you, playing, slinging rocks on the corner, sticking cats up, all type of shit. Them was the old days. Now it's all about diversification. A heroin deal is your way of diversifying? Money talks. Money say jump, cats say how high. This is a cash deal. I got other shit going down as well. What type of shit you got going on? I'm always looking for work. If it pays, that is. I pay like a Songbird Sax bonus, bitch. It's Christmas every day when you rollin' with this bitch. So you got the work? Not yet. I gotta set shit up. I'll need a cat like you real soon. Give me your number. Tell me about that biker. The one with the smack. Johnny. I ain't working with that cat, but I heard about him. He's doing all type of crazy shit. Blowing stuff up. Them boys, the Lost, they in some heavy type of gang war, what I heard. Crazy white boy shit. Think only one group will grow beards and ride bikes in this town. It's a big town. Not big enough for some people. What that other gang called? Death Angels or some shit? Anyway, be careful of this cat. You don't want to even look at him the wrong way. Crazy motherfucker. You scared of him? Yeah, I ain't scared of nobody. All them bikers is racist as shit. Dobře, takže konverzace s Playboyem skončila. Vypadá to, že ten chlapec si myslí, že vlastní celý město. To je docela roztomilý, mám rád takovýhle naivky, když možná, že opravdu ano, ale tak proč by samozřejmě se mnou jel na takovouhle misi? Teda, že by to opravdu bylo něco velkýho, i když samozřejmě, když se to točí o heroinu, tak je to velký, ale na poměry Liberty City a GTA série, to je celkem běžná záležitost. Driftík! The crib's on the third floor. Pěkný. Tak jo, vypadá to, že když jdeme do baráku, tak to asi si připravím svoji inspekční brokovnice. Počkat. Tohle to vypadá. Oheleme se. To je nová broka. Ty kráso. To vypadá trošku jako 870 Remington. Nejsem žádný expert na zbraně, takže vážně nevím, jenom říkám, jak vypadá asi nějak tak. Nechci zase samozřejmě něco tady prohlašovat. Jenom říkám, že teda 10 nábojů to vypadá pumpovačka. No, to bude teda nářez. Ty teda vědějí, proč mi jde. To asi vypadá, že se to samozřejmě zvrtne. To s čím jsem počítal, ale budeme bojovat teda v interiéru, to je zajímavé. Hey, you ready? Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive. Let's go. Yeah, let's do this. All right, come on. Hey, what's going on, guys? What's going on? Not much. Let's do this. You got the heroin, right? Right? Come on, let's do this quickly. But you got the heroin, correct? You're carrying it, correct? I mean, it's a simple question. What's wrong with you? You're being fucking weird. Not weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right? You ain't right, friend. No, come no, on, no, let's no. Get out of here. LCPD! Freeze, motherfucker! I said freeze! Ty kráso, polové! To je něco teda. Takovýhle shit jsem nečekal. Hele, tamhle nějaká další brokovnice. Vypadá to, že to je zase možná i jiná. No nic, kontrolujeme to asi tady. Ty krávo. Aha, tak to není pumpovačka, ta jede žádnej automatik. No ty vole. Ale tyhle chlapci mají neprůstřelný vesty, to jsou kevlarový hoši, to není žádná sranda. No nic, pro mě jo. Tak, co tu máme? A hele, meso. Jo, oni mají tohle zase, no ty vado. Tady si asi přijdu na nový arzenál, ale jsem rád, že už jsme se zapojili do takhle velkýho biznisu. Myslím jako s chlápkama, který jedou v takovýchhle věcičkách, těle z těch zbraních. Tak pojď, zjistíme, co ještě tahle sta brokovnice dokáže. Sejmeme toho chlápka v tom tričku, ten mě pěkně nasral. Nádhera, to by mělo fungovat dobře. Ještě zkontroluju tu brokovnici, co tady ležela. Tak, to je standardní pistolka, a co je tohle to za krasotinku? Aha, to je zase ta standardní, OK. Počkej, kde je? Jo, můžu to ještě vyměnit zpátky? Prosím, já chci radši tuhle. To už ji nemůžu vzít zpátky? Do háje, tak já myslel, že to bude nějaká nová brokovnice a teď jsem kvůli tomu opustil svůj... Nevím, jak se jmenuje Remington 870? Ne, dobře, to není Remington. Remington je pumpovačka, tohle to je poloautomatika. Kurňa, tak doufám, že... No, tyhle ty blbci na tom schodišti neměli brokovnici. Do háje.
To jsem se připravil o úplně jak novoj kvér teďko, jenom kvůli tomu, že jsem ho zahodil? To už to, proč to nejde zvednout potom? Nebo jestli se to nějak seklo v té stěně, že normálně to jde, protože no, mělo by to normálně jít, předtím se mi to podařilo vysvičovat. No nic, zkusíme tohle, to vypadá taky celkem zajímavě. Tak, ty jsou na střeše, nebo ty jsou, no, asi pravděpodobně nebudou počítat s tím, že jsme utíkali. Co dělá? To potřebuje s něčím pomoct, nebo? Nebo jdeme přes střechu, nebo co, jako, o co mu jde? Pane Playboyi? Jdeš jako se mnou, nebo? Vypadá to, že ten tady na to totálně jebe. Trošku ho střelíme, uvidíme, jestli se probere. Jdeš? Nebo nejdeš? Hm? Ne, vypadá to, že ta kulka mu moc nepomůže. A hele! Ho, ho, ho! Chlapec si myslel, že nějakým kotrmelcem si na mě přijde. Stejně tak jeho parťa. Aha, tak my fakt jdeme vrchem. Hm, tak to samozřejmě mění situaci. Ale tenhle ten koer se mi možná bude líbit víc než ta brokovnice. 30 nábojů, rychlý nabíjení, kadence jako prase. Jo, je to lahoda. Tak běž. Ty vole. Ještě, že je tady lékárnička. Teda, no vypadá to, že mě ani moc nezranili. Tak to jsem se celkem snažil. A nebo jsem to solil jak žito. Tak, dobrý. Ne, už dost krytí, Niko. Klídek. Teď zase si trošku jenom tak proběhneme. Kde jsou další čuníci? Tamhle? No tak proč se vůbec kryjem? Prostě jdeme vykouřit z toho ukrytu, ne? A je ono. Tohle teda vážně vypadá jako cvičení, chlapci, že tady dostávají takový klepec. Oh, hele! Neprůstřelná vesta? Jo, to je samozřejmost. Na krytí vám pěkně seru, prostě jedu a střílím. Nemáme čas, tohle to má být útěk a ne tady nějaký strategický krytí. To je ono, to je ono! Sakra, tohle to se mi zamlouvá. Oh yeah! Já si držím tempo, já si rozhodně držím tempo, držíš si ho ty? To je otázka. Tak jo, už jsme, ne, ještě nejsme úplně v pohodě. To jsou hovada. No, vypadá to, že budeme mít teprve dvouhvězdičkovou hledanost, jo? Když jsem jich už tady zastřelil tolik, ještě k tomu těžko oděnců a oni teprve tohle. Ajajaj. Pardon, tenhle ten už asi neměl daleko do důchodu. Toho moc nenatchne to, co se mu teďko stalo, ale bohužel. Tak jo. Zbav se hledaností. Oh yeah, to se vždycky snadno řekne, než udělá. Tak pojď. Kde je ten Playboy? To je takový hova do pitomí. No a spíš vezmeme asi motorku. I když, no, uvidíme. Tyhle hovátka tady v pohodě vystřílíme. Vezmeme motorku, ta je sice rychlejší, i když si to někam narvem, tak to bude brutálnější dopad. PCJ 600. Pokud si pamatuju, tak to byla ještě i v San Andreas. Oh yeah, nejsmrdí. Teď to vypadá na relativně... Wow! Prázdnou cestu, aspoň doufám zatím. Na dálnici nesmím najet, tam by to byl celoký průser. Wow, to bylo těsný. Tohle se už mohlo dopadnout hodně špatně. No a taky dopadlo, protože teď se odsud nedostane. A. No paráda. Takže jsem teďko v tomhle žlabu jsem teď zasekl, jo? To má být můj osud. Asi jo, no. A tak bychom to mohli doběhnout už pěšo, nebo ne? Jo, ten kus možná. Jestli se to dál nerozšíří. Půjde za mnou? Jestli se to tam teď vůbec dostane ten chuj. To je jedno, tam si někde vezmeme auto. Pojď. Na druhé straně, takhle z toho podchodu už bychom měli být pryč z té hledanosti, pokud si nás nevšimne ten, co tady zrovna sjíždí, do prdele. Dobrý, klid. Klid. Ne, nevšimne si nás, nestíhne to. Do prdínka, to jsem si mohl myslet, no nic, co se dá dělat? Vezmeme si asi vaše auto ještě. Dobře, tak ne, oni nás vždycky přejíždějí, jakože... Normálně by měli zastavit u nás a vystoupit a sejmout nás, ne? Ale tyhle ty na to pěkně dlabou, ty prostě přejíždějí okolo. Bude trošku problém najít někde auto, pokud to nebude policejní. Takže asi vezmeme to policejní. Tak pojď. No bingo, konečně. Tak pojď. Playboy, nechceš si třeba nasednout? Zase bych to ocenil. Kdyby si pro jednou nehrál na retarda. Jelej. No paráda, tak jo. Ještě, že máme tu neprůstřelnou vestu, asi teďko bude hodně hodit. Jo, střílej do nich, to určitě, to jo. My se teďko snažíme zmizet, pane Playboy, jestli jste to nepochopil, takže
Já ještě zapnu sirénu a budu taky střílet, aby všichni věděli, kde jsme, ok? Dobrý nápad, výborný nápad. Takhle bych to taky přesně udělal. No jo, to je ono, správný chlapec, učí se od tatínka. A pane bože, co mi to zase přiklepli za hovátko. Každopádně tady po dálnici nebo po z těch vrchních cestách nemůžu jezdit, nebo můžu, ale je v podstatě nemožný jim tady utíct. Protože oni tady jsou nějak tak všude, mají tady potom i blokády. Já jako třeba dámleta, takže musím sjet. A musím je setřást přímo ve městě. No, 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 no. Ale tyhle z těch auta, to jsou totální mrtky. No, bingo, mohl si mě schodit dolů, to bych docela ocenil. No nic, tak tohle auto už pravděpodobně neposlouží. Tak to jenom vystřelíme tohle bastarda. To je ono. Tak pojď. Kde je vůbec Playboy? Doufám, že se nenechá pořádně naprášit. Asi jo. Ale dobrý, podařilo se mi ujet, dokonce i to auto je celkem ještě ve formě, čekal jsem, že ho totálně rozjebou, nebo aspoň prostřelí pneumatiky, ale ne, jsou tak neschopný, jak vypadají. A pojď. Tady musím je zdrhnout. A paráda, tohle to vypadá, že by nám to teď mohlo vyjít, tady kolem internetový kavárny, zrovna to asi čeknem. A tady zakempíme, pojď. Tady nás nenajdou, to musí vyjít. To vyjde, nice, máme to. Tak jo, tohle je to totálně rozstřílený policejní auto, který mu chybí jedno světýlko a očividně nás s ním viděli ujíždět, nikdo nebude hledat. My man's Dwayne Forge is inside on a crack beat. He showed me some shit back in the day, but when he gets out, if he ever does, it won't be the same world. What's different since this guy's been doing his bid? Shit changed. There'll be more to it than a crack tip nowadays. There'll be the smack tip, the rap game, X, chronic, meth. Shit. I'm looking into expanding my horizons. Show. Reach for the stars and all that shit. Playboy má hodně zajímavou vizi své budoucnosti. Street cats like me just get labeled as pimps and pushers and stick-up artists. But you are a drug pusher. That's just what I'm doing to get out of the ghetto. I don't see it as dealing drugs. Drugs is just one arm of my business. I'm buying and selling that shit like any commodity on the trading floor. Only this commodity is illegal. Yeah, but Playboy is going legitimate. Now I want to be one of them developer cats. Build me some skyscrapers, see my name in big gold letters. Tenhle ten chlapec je snílek jako prase, vážně, jo. Help young black men get out of the ghetto? Shit, that'll come. Gotta get me successful first. No, samozřejmě, jasně. OK. Velkolepý plány. Ale myslím si, že jeden člověk na tohle stůl se odsud tam vyhrabat. Ne, že bych mu nevěřil, ale asi nebudu mít tolik času na to, abych mu doživotně pomáhal. Přebaloval a podobně, krmil, kojil. Tak, dobře, jak daleko ten mamrt ještě bydlí? Tohle to mě už docela frustruje, protože už jsem přejel celý jeden most mezi čtvrtěma a teďko co? Teď ještě tady pojedu? Ale no tak, kde je ten vůl? Wow. Ne, strážníku, nemám žádný problém, moje auto je v naprostém pořádku a totálně jsem ho nečmajzl. Jenom jsem si zapomněl doma uniformu a ten černý vzadu, toho vezu totiž. Mám na něj zatýkač. OK. To jenom. Kdyby měli problém s tímhle s tím. Tak jo. Tady už by to konečně mělo být, protože jakmile zapíchnu tuhle tu misi, tak už to budeme mít pro dnešek odstaráno. Jo! Jo, samozřejmě. Řeknu ti, až tě budu potřebovat. Ha! Typický nejlepší kámoš. Jindy o něm ani nevíte. No nic, 2000, no, nevím, zase se tolik nepředal na to, že jsme tam bojovali zrovna se svoťákama a federálama, to teda nevím, no, každopádně, zavoláme Elizabeth ještě, co nám k tomu řekne a skočíme si k sobě domů. No to je paráda, ta ženská má optimismus. Nejdřív řekne, že cítí, že jdou po ní a že to jsou federálové a všechno tenhle shit a potom jenom, OK, mám další obchody. To je vážně hovátko. Každopádně, jako vždycky, díky moc za sledování, díky za vaše odběry a podporu mého kanálu a série GTA vůbec tak nějak všeobecně. Pokud chcete,
tak v popisku videa je odkaz na moji facebookovou stránku. Vážně bych ocenil, kdyby vás tam bylo co nejvíce, protože různě tam třeba i rozdávám kódy ke hrám, když nějaké mám, a dávám tam i informace, kdy vyjde jaký video, můžete se tam mě zeptat a máte tam mnohem větší šanci, že vám odpovím, takže je to dobrý, kdybyste tam byli a měli jsme tam větší komunitu, než jaká je tam teď. A samozřejmě teďko v pravé nohoře máte tlačítko GTA 4 Playlist, kde jsou seřazeny všechny díly, které jsem zatím natočil i který natočím v budoucnu, takže tam je můžete mít hezky seřazený, kdybyste nějaký propásli. Ještě jednou díky a u další části zase nazdar!